Čus lidi, já jsem Jaraki a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát jsem tady s Borcem. Čaute. Ja tentokrát hrám Hekarima. A já hraju na Akalku a hraju na midu proti Cassiope. Asi. A Pravdepodobne. která má heal, takže bude nepříjemná. Cassiope je No. furt nepříjemná. Obidvaja to natáčame na svoj kanál, takže A moji Borcov fanúšikovia Jarakiho kanál nájdete v popisku. můj taky. Můj kanál teda ne, jeho kanál, jako samozřejmě. Jako. Áno, Jaraki, všetci sme to pochopili. Úplně přesně. A já Bart si sa jdu tu zrušuje, třeba- že ide nového čempiona. Wow, to je Eh, takové zrušení. Wow! Oni majú Wow. Ceylony jungle, Prase, jungle, ne. prasa versus koník. Ja mám takéhoto vraždiaceho koníka a on má takú gutku. Vražďacího prasa. Takú gutku, na ktorom jazdí pekná dievčina. My tu máme pekný oný, trsáni. My jsme taky babský tým skoro. No, Kromě ja som nám to kazí. Yasuo nám Yasuo nám to chlapec, kazí. kamo, Yasuo nám to kazí. Ty nejsi chlap, ty si koň. ja som koník. A ja som tá kobílka. Kobíla som, no. Jsi kobílka. A Ja som, nie a som Yasuo kobílka, je ale můj veľká chlapec. kobíla, no. To kvečko tak hnusný. Mrdíška si vypeo. Mrdíška, ančoviči. Mladí. Omlouvám se lidi, že jsem měl menší lek. Tu mám na bočku menšie problémy, pretože dosť veľa života som stratila, asi si budem musieť do druhý poťak. Kokos, mám také velké lagi, že nemůžu pořádně hrát. Či tak, Taky dostávám. však vidím. Cassiope je hlavne v Irelia veľmi otravný čempión. Takže sa ti ani No, nečudujem. A ty je ako Akali, v Irelia si zasa veľmi slabý čempión. Až potom v lejtu nadobudáš svoju hlavnú sílu. A ještě k tomu já mám lagi, takže se nemůžu ani pořádně vyhýbat. Těch jejich spelů. Mám. No Je, ja ona mne tancuje ja som si vlastne. doteraz dal hlavné buffy len tak. Radšej už si nejdem dávať ani tých mojich sračov. A už to asi kleslo, ne, tak jsem to spletl. A už je No to v tak. pohodě asi. Tak budeš musieť na začiatku sa trošku... Na začiatku bude to trošku lagovať, ale hádam sa ti to potom neskôr umudri, nie? Asi jo. Fajne, na bodke obidvoch zabili. Já nebudu představovat spely, protože už jsem to představoval v minulém videu. Áno. Wow. Je tak otravný, že... Pojď mi ju. Pôjdem ti za chvíľu gang. Pojď mi. Pojď rychle, než budu muset jít back. Dobre. Za 4 sekundy mám Ečko až, takže chvíľočku. A má tu Vardu. Nemá. Má. Čo si myslíš? Choď back, alebo idem naspäť. Choď preč. Buf. Dobre, idem pod na golemu alebo na top. A pozerám sa na top radšej. Nenapadný. Ak ho nezabije. Dobre, chlapec. Wukong sa snaží hodiť Ečko, ale ja som mu to pokantril, Ale takže je fajn. Nie, choď back radšej, Jaraki. Ak farmi ešte zo dvoch creepov a...
Já musím si... Já bych radši z té level ještě, ale... No, Ještě, ale podle mě, já vím, že s Wukongem vždycky z začátku od Yasuo taky vždycky dostávám a potom toho Yasuo tak dobiju, že no. Yasuo si nezahraje. Takže budem muset na topku trošku gankovat. Na bodke si to dávají, takže tam to pre začátku můžem trošku vynechat. Choď back, máš to tam pušnuté, možná ti gank, takže za chvíli půjdem a já bych možno. Já ho takhle zpomalím tady. Já ještě tuhle linku si slavím. Hekary má celkom dost velké problémy s manou, ale zatím si to dávám. Tak trošku jsem to zakrikol na tu bodku, idem se tam pozrieť. Tam je easy double kill. Mám ghosta, takže... Over má ulti. Tady Cassiopeia už má ulti, no. To bude teďka hodně nepříjemný, že teďka bych Pošlem na Barta. Zabil jsem Ezreala, takže fajně. mám taky už ulti, no. Teď jaká potřebuji energy, abych ho mohl zabít. Abych neměl lagy ještě. A už zabil. Chtěl by to nějak pokantrovat tu ulti, no. A jdu back. Mám SS na... Takže toho Bart sa mi vysmíval, že jsem ho nezabil a jsem ho to zakrikol trošku. Idem ti tam jak tak. A krásně minula ulti. Já jsem ti tak to vyflešil z ulti, hej. Já idem back, nevím, mám potřebu, nevím, bučku mám, za 10 sekund mám boot, takže to jsem mohl si počkat, ale už mám, pozerám. Podle mě jsem to teďka dobře zahrál proti té Cassiopeia, jsem jí flashil před ultinou. No viděl jsem. Pekne, no, potrolil si ho, možno by som ťa ešte aj tak zachránil, pretože už som bol dosť blízko. Ale dobre, aspoň som ti to nemusel kasovať, alebo... V tom najhoršom prípade, keby si zomrel, by som ju aj tak zabil, takže... Cassiopeia si stěžuje, že jsi byl 3krát gank na midu, přitom jsi tam byl jenom jednou. No. A po druhý jsi tam byl jenom tak dodatečně, jako teďka, to bylo teďka. No, iba som ju poupnul, akože... No já nevím, bouchl jsi do ní vůbec nebo ne? Áno. Ne, nebouchl. Bouchnu. Ne? Ja som jej dal Ečko, dal som jej zo 2 kvečka a 4 života som jej dal dole. Ale to je tak všetko. Jo, ale to bylo to poprvé. No. Já jsem omylem nedal SS. Jsem zapomněl dát SS a teďka to bude. Tak, ja idem na bot. No, já tam chystám taky. Proto tam... Možná si mohl chvilku počkat. Počúvať, zabijem tu Cassiopeiu, jak sa podarí. Tam je Ezreal, ja idem ho zabiť. No, pěkně, mám double kill. Teďka to bude Škoda. ještě těžší. Poďte draka. Poď Jaraki, poď mi pomôcť s drakom. Majú tu pingvardu. Nechám ju tak. Ja mám smite, takže 540. Krásně. Trošku som toho pozdil, Krása. nevadí. Idem si na redko, dúfam, že to tam ešte mám, že mi ho tá Sejuani zobrala. A tu Sejuani som ešte poradne ani nevidel. Má dead a assist, ale od levelu 5 ho ešte nikto nevidel, takže neviem, kde sa fláka. A ona mi counter junglila redko, takže idem sa jej pozrieť. Jsem přišel a zabil mě. Tu je tá svinia. Dokonce jsem teleportu. Jsem nemohl nic udělat. Poď dopreč. Cassiopeia hnusná.
Já jsem měl jít asi beka nakoupit. No, No to a zbytečně odevzdal. teraz už s tým. Lička už se nevrátí zpátky. Ale na to, že mám laky, tak to hrál docela dost dobře. Se najde na A bod, se idem Johnny- tam aj ja pozrieť. Johnny začíná gangovat. Mm. Wow. Ale dobře to zahrál to na té bodke. Wow. Bacha. Borec, bacha, Cassiopeia. Ečko, hoď Ečko, už tam běží naproti. Hoď Ečko. Už si běží naproti. A pojď do keře. Nie, Redko. Sam. Je tam Cassiopeia, choď ju zabiť. Ja musím ísť back, dal som si double kill, takže mám 4-0. Pekne. No, teda jsem si byl. Škoda, že sme mi nepozerili zabiť tú Sejuani. Ona tam má redko, idem sa tam pozrieť. Nie, nechoď. Tak, zatiaľ sa to dobre vyvíja. Na topku by som už mohol ísť gang, ale už teraz. No poď ty svine. Krásně. Sejuani som kasnul to redko, pretože ona mi ho tiež zobrala a už ma to naštvalo. No, hlavne, že sa nikto neodpojuje, ako minulú hru, ktorú sme začali natáčať a odpojil sa Iriri a skalzila celú hru. Ta se Johnny to teďka dobře hodila, já jsem užil úplně zbytečně flash, protože jsem věděl, že umřu, ale... No, Á, ona to mala už málo nevím. života, ale... Ale krásně mě hodila ultinu. Tak si nemá do nej ísť, no proste. Asi Johan je tu, tak... A bacha. Cassiopeia. Leona. Tak je to Leona, podle mě za Leonu kosuje každá, nebo bere klip, že to hlavně s tím Včkem se to většinou vezme, protože to Včko nějak neovlivníte. Když to buchne. Ne. Tak teď jsou mrtví. A ne, krásně Leona Ty přehrála. svíňa. To bylo špatný. Chcel som ju To zabiť. bylo špatné. To bylo špatné, borec. A Ne, teď to nebylo, poď ty svíňa. Ještě uteč. Ne, nemal som šancu už. Ale double kill, nebolo to špatné. Podcenili ma chlapci. Sice som zomrel a asi za tých dvoch dostanem menej goldov ako oni za mňa, ale je to proste double kill. Čo mám na to povedať? Sakra práce. Zabij ho. Výborne. Ešte, no. Ulti. Nemám ulti už. Fuck. Cassiopeia. Fúha. Mám ti pomôcť? Tá ultina ma už veľakrát zachránila. Ďakujem. Super, zabil som Cassiopeiu, už som slušne fitnutý. Môžem povedať, idem sem.
Devča. No, ideme zabiť toho Wukonga. Já ti jdu pomoct. A budu naběhnout. O, ďakujem, že sa odhalil, kamoško. Hitnul do mňa a odhalil sa. Poďte mi pomôcť s dragom, nemám smite, takže Dáš tam. použil som ho na toho Ferka z Gruňa. Mohli by ste mi ísť niekto pomôcť? A bych potřeboval spíš pomoct tam. A to dám. Som preto jungler, nie? Aj bez smajtu. A já už to neprojdu. A ty si len 9, kamoško, farmi sa trošku. Som jungler a som 11. Tak mám 39 farmy. Tak jako... Já nefarmím, já chodím jenom po lineách. A však máš 8-3. Ale aj tak si ťa dávajú na rozdiel odo mňa, takže musíš trošku... Tak já jsem si dal... Killy nie sú všetko, no. Toto to dokazuje. Poďte sem svine. Tá si failnula ulti. Sejuani. Oh. Ja si to dávam, takže... Asi len čakajú do 20. minúty, kým dajú surrender. Inak to Tohle nevidím. podle mě je pro mě prohraná hra. Nedošlo bú, takže ja sa idem pozrieť na SEU ani ne. Neviem, či má to Ezreal AFK, myslím. Á, dobrá polská Sejuani. Vidíš, že Leona má čtvrťku, ani ne tretinu HP, petinu. A Mě vydržíme do 20 minuty. no, 17. minúta vyhrali. To je svíňuch, ten Bard. Wow. Pekný parchant. Aj tak zomrel. GG. Dobre, takže lúči sa s vami Borec SK a A já taky. A uvidíme se u dalšího videa. Čus! čus.